bych vám teď prozradila něco na pana Studničku, něco o jeho profesním životě, abyste trošku měli lepší přehled. Pan Studnička se narodil v Ostravě, Marian Vítkovicích. Přesné datum je tedy 24. srpna 1935 a své mládí prožil ve Vratimově. Původně celulózař, začal od roku 1953 studovat na vyšší hudebně pedagogické škole, pozdější konzervatoři v Ostravě, a to ve skladatelsko-dirigentském oddělení. Studium na této škole ukončil o 4 roky později skladbou Svita pro velký orchestr v provedení tehdejšího Ostravského symfonického orchestru. Od roku 1961 byl učitelem v Lidové škole umění v Ostravě Mariánských Horách a vyučoval zde hru na kytaru, hudební teorii a vedení souboru. V učitelském oboru dosáhl mimořádných úspěchů v regionálním i v celostátním významu. V roce 1973 uspěl ve skladatelské soutěži, která byla pořádána k 50. výročí založení Československého rozhlasu, a od té doby začala jeho spolupráce s ostravským studiem. O 2 roky později zde nastoupil jako hudební režisér. No a od té doby zde natáčí všechny žánry, píše skladby, upravuje skladby pro potřeby studia, zúčastnil se mnoha dalších skladatelských soutěží a přehlídek a spolupracoval s mnoha soubory a především tady s dechovými orchestry. Jeho skladby se hrají nejen u nás a po celé Evropě, ale také v Americe a v Japonsku. Pan Studnička je dnes všeobecně uznávaným a respektovaným skladatelem a aranžérem skladeb symfonických, komorních, folklorních a zejména pak vynikl v oblasti skladeb pro dechové orchestry. Je zván do porot celostátních i mezinárodních, a to pro skladatelské a interpretační soutěže. Dosud stále externě natáčí profily solistů i orchestru na CD. Pan Vladimír Studnička. Srdce znám a všude znám jen.
Jiříčku, já jsem už o vás něco zmínila, řekla jsem pár věcí z vašeho převážně profesního života, ale záměrně jsem ještě nezmínila období a vůbec věc spojenou s vaším působením tady v Rožnově, s beskydskou muzikou a s beskydským orchestrem. Vy jste také vyučoval na zdejší základní umělecké škole, a to v letech 1995 až 1998. No a prozraďte nám, co vás zaválo tady do Rožnova, jak jste se tady dostal k nám. K tomu regionu mám vztah. Maminka byla z Frenštátu, tak jsem se na Valašsku vyskytoval dost často u prázdninách. Ale samozřejmě v rozhlase jsme, já jsem natáčel hodně folklor, byl jsem takovým spolupracovníkem Jana Rokýtlí, techniky a dalších souborů. A tady jsme jezdili natáčet Rožnovské slavnosti a byli jsme tu vždycky třeba 3 dny, tam jsme měli přenosový vůz a v tom potričku, co je za podjem, tam se chladily lahve. A samozřejmě to bylo jenom pro takovou naléhavou pomoc. Jinak prostě jsme tady zažili a natočili krásné věci, například 50. jar měli Šulákové a spoustu dalších přenosů a zážitků prostě. No a potom se stalo, že byla taková série písničky s ozvěnou v České televizi, který dělá Ostrava, a uváděl to František Hanus, herec, rodák tady od Valašského Mezříčí. A učinkovali tam různé soubory, hráli prostě takové svoje věci, polky, valčíky. A mě naptal jeden takový kamarád, že jestli bych neupravil nějaké valašské písničky. Bylo to tam někde od Nedašova z Valašky a tak dále. Tak já jsem upravil, byli to lidoví muzikanti, ale tak se to líbilo a tak potom prostě nechtěl bych tam s ní spolupracovat. Já jsem říkal, že znám spoustu muzikantů tady z blížší strany. A tak prostě jsem se domluvil, že trošku něco jiného, jiné obsazení, aby to nebyly ani Moravanky, ani nějaké jiné kapely. A tak jsme prostě tam Láďa Zema a dalšího a zpěváci vynikající, Tejská, tady Věrka, potom Rostěvlk a další, později tady Maruška, že? Tu si využil Jan Rokita a byla s ním na turné v Číně, že? Marie Majerová, původním jménem, no, příjmení. No tak potom rozhlas po těch změnách už trošku jak si omezoval a s tou kapelou jsme prostě nahrali, já nevím, kolik těch pořadů. A jeden pořad byl o Mikuláši Alšovi, jak byl na Valašsku. No a tam před tím pořadem Hanus říkal, no tak vy děláte opravdu valašské písničky, není to nějaký vymyšlený takový kousek, tak že jsme s ním spolupracovali víc, ale on umřel. Jo. Tak potom jsme točili ten pořad o Mikuláši Alšovi a tam jsme vzpomínali na Františka Hanuse a dali jsme tomu takovou písničku, kterou za chvilku uslyšíte. Je to jedna písnička ze Vítče. No a potom jsem tak nějak nebylo té práce v rozhlase tolik, všechno se měnilo a volali mě, jestli bych nechtěl někdo učit na několika místech a já jsem si samozřejmě vybral Rožnov, protože jsem tady znal prostě vynikající muzikanty. No a tak jsem tu učil jeden den v týdnu, šikovné děti, takové tvůrčí jakési práci, trošku harmonii, jakási improvizace. No a tady jsme spolupracovali se Zdeňou Valou,
který měl vynikající klarinety, to jste slyšeli, v té Polce. On vyhrává všechny stadní, celostadní soubory kvarteta, klarinetové i saxofonové. A prostě je to borec, který tady na té škole dělá obrovské věci. No a tak potom... No a musím říct, že jeho žačka Anička Nikolajková, která byla absolutní vítězkou ve hře na Zubcovou flétu, myslím, 2003, nebo tak nějak, jo? Když jsme založili tady ten mládežnický orchestr a byli jsme na soutěži v Litvinově v roce 2004, kapela se stala absolutním vítězem a Anička byla oceněna zvláštní cenou. No, tak ten je učil hrát a já jsem mi trošku učil harmonii, takové jakési pokusy, že obstala i v takové dětské nebo žákovské skladatelské soutěži. A dneska je to paní profesorka ze školy zahraniční studia a je virtuózka na Zubcové flétny, skladatelka, to co ona vyvadí na tu Zubcovou flétnu, to jsem nikdy nikdo neslyšel. No a je takové trošku začátky jakési sosiskou skladbu, tak je i absolventka skladby, kde to je v Hamburgu nebo kde v Hamburgu. Takže trošku ta spolupráce přinesla takové jako ovoce a myslím, že přináší a bude dále přinášet. Kapela to jsou prostě výborní lidé a mimořádně nadané děti, s kterými se výborně pracuje, takže přeju do další činnosti všechno nejlepší. No a teď si můžeme zahrát tu písničku z Víče. Asi už mě tak nebude, což se mě týká. Tak. To ještě zdaleka ne. Takže zaspívá vám na vaše přání Ivan Stejskal krásnou lidovou z Víče. Ach, už mě tak nebude. Pane Stejničko, já vám zatím děkuji, ale váš teď bude dirigentský pult.